Takže čau, já jsem Michael a vítám tě u tady toho prvního videa z mý League of Legends příručky. A jako první díl v této příručce bude, jak se na LoLku vůbec zaregistrovat a jak prostě si zvolit server a takovéhle ty věci okolo. Takže půjdete na stránku leagueoflegends.com. Jakmile na ní budete, tak vás to automaticky přesměruje na euneleagueoflegends.com. Tohle to jakoby, tady ten link vám dám do popisu videa. Jo, to je pokud chcete hrát na EUNE, pokud ne, tak si najděte prostě leagueoflegends.com, tu stránku, no tak, jste tady a dáte play now. Otevře se vám reklama, protože prostě to. Tak. A tady si dáte username, tak tady si napíšete třeba prostě vaše jméno, takže třeba Pepík 1, takže tak. Musí tady být tahle ta 5, aby vám to uznalo. Heslo. Jo, takže. Ty vole, si nepamatuju, jsem tam dával. Prostě. Tak. Máte tady oba dvě odfajfukovaný, tady to confirm, to je vlastně, že tam dáte jenom to, co jste dali tady. E-mail adres. Tady si dáte třeba tady to není můj e-mail, kdyby náhodou. A tady si dáte, kdy jste se narodili, jo. A pokud nechcete hrát na EUNE, což je nejhranější server, ale taky jsou tam nejvíc trolleři, tak tady si dáte region, tady si dáte, si kliknete na change a vyberete si, kdy chcete hrát. Doporučuji, pokud nechcete na EUNE, tak na West. No tady si dáte, kdy jste se narodili, takže... Aha. Lol. A rok si dáte váš rok narození. Tady si dáte I agree with tady ty nějaký privacy policy, nebo co to tady je. A pokud zaškrtnete tohle, tak na ten e-mail, co jste si tady zadali, tak vám budou chodit různý jako novinky, co zrovna se bude jako dít v LoLku a takovýhle věci. Pokud nechcete mít zaspamovaný e-mail, tak bych to nedával. A tady si opíšete tady ten captcha kód a pak dáte jenom play for free. Zaregistrujete se a teďka už se vám otevře tohle a dáte si tady download game EU Nordic and East Windows. Na to kliknete a tady když kliknete na tohle, tak se vám ukážou blbosti, tak se vám ukáže něco divného, což nechápu. Tak, no prostě já tady to downloadnete tu hru, kde mi píše na Skype, se omlouvám, nechci iPhone, díky, nechci iPhone, tak pak si už jenom otevřete LoLko. Bude se vám to tady stahovat, jo, až se vám to všechno stáhne. Jo, tady si zvolíte, pokud jste na EU Nordic East, takže tudíž EU ne, a máte to v češtině, tak je to severní a východní Evropa. Když se vám to kliknete, tady si zvolíte, v jakém to chcete mít jazyku, jestli třeba je angličtina, čeština, nějaký šuliňoviny, polský, romána, magar, vole, maďarský, nebo co to je. Prostě tady si ho zvolíte. A pro ty, co to mají v angličtině, tak dáte launch a vy, pokud máte češtině, dáte tady spustit. Už se vám to, potom co se vám to všechno stáhne a přihlásíte se, tady se vám otevře pak, tady ten loading screen a vy tady napíšete pak už jenom jméno toho účtu, já jsem tam měl to Pepík, což vůbec nevím, co to je, a heslo si dá, to heslo, co jste tam měli, jakým jste se registrovali. Dáte login nebo přihlásit, už se vám to jenom načte.
a jste na vašem účtu, jo. Nebudete tam mít tady ty peníze, budete tam mít jenom takovou nějakou základní ikonu, který se ještě zvolíte ty ikony pak. Budete tam mít level 1 a pak dáte jenom hrát nebo play. Pak si zvolíte tady to, teda pokud ještě jste to zapli teprve, tak bych vám doporučil kooperativní hru, což znamená jakoby hra proti botům. Kliknete si na Salamanders Rep nebo vyvolávačů žleb a úvod to je tutoriál jak hrát a začátečník to už je jako proti normálním botům. Dáte buď solo, anebo pokud chcete hrát ještě s nějakým kámošem, dáte skupinu, už vám to vyhledává zápas a potom se vám to najde, dáte jenom přijmout. To je vše k téhle příručce, loučí s vámi Michael a čus.